Dobrý. A to je všechno. To s... ještě dolů. Letím já. To jo, ty jsi silák. To jsme si to poti mohli uklidit, ale. Tak to nech. Ještě jednou to zkus. Jo? Moment. No. Sorry, utíkám. Máte to, kde jste to chtěli? Už jde? Opatrně, jo. A Majko, tam tak přijdu.